Another video. Tak pánové, přeji jste až z Čech, říkám až, nás Moraváky, na těšení na Barunku, jak vnímáte tohle soutěž, je to hodně těžko? Určitě, my si plníme, nebo minimálně já, Roman už tady po několikrát, já se tady plním sem výhodí, takže pocity maximální a těšíme se na večer a snad na sobotu na hodě. Tak a opravdu odjíždí, ale už se tady chystá Ford Fiesta, barva GPD Racingu a já bych měl babičku a Tomáše Novotného už tady připravená babička a
Čech za volantem, Petr Štěpánek, který tentokrát tady závodil právě s tímhle Opelem Corsa Rally 4 a po svém boku měl zkušeného Romana Švece. Takže váš potlesk patří Petru Štěpánkovi a Romanu Švecovi. My už můžeme přivítat další posádku na cílové rampě a to bude vlastní Milgaň Hell.